Čau, vítám tě u dalšího videa. Včera mělo vyjít jedno, nevyšlo, nevyjde. No si dneska, ze včerejška. Tak, každopádně jsme v Praze, jdeme na zkoušku. Včera to byl hrozný záhul a navíc jsem zapomněl baterku z foťáku, takže jsem vám to natočil, ale doufám, že to bude lepší, asi to potom vyjde jako dohromady 3 dny, ale vyjde s tím zároveň i jedno další video, takže doufám, že se vám to bude líbit. No a my už jdeme na to. Teďka prosím pěkně odsaď, jsem zadkem, schodí lahev tam na zem a ona dopadla takhle. Tady byla, takhle spadla a udělala tohle. Jak to kurva možný? Tohle, přesně tohle. A takhle zůstala. Jak? Tak jo, děcka, máme po zkoušce, bylo to absolutně geniální. Staly se úžasné věci. Vysvětlíme si. Dál to uvidíte určitě ve videu, já to nějak zkusím dát dohromady, abychom tady nevlekotal. Ale teďka pojedu domů, čekám na tačku, než mě vyzvedne a... já jsem to furt ještě trošku vedle. No, takže bylo to super, bylo to náročný. Musím umřít, ale tak nevadí. Počkám tady na ně a pak vám hodím update. Zdravím dalšího dne. Dneska jsem se vyspal docela dobře, když se nikdo neptal. Každopádně program dneska podobný jako včera, s tím, že dneska zůstáváme v Praze. Takže uvidíme, jak to celý bude. A už se to zase dneska hodně těším. Ne, vážně. No a doufám, že to zase užijete se mnou. Alberto, čím bys nám přispěl do vlogu z Prahy? Mám rád nemanželský sex a proč to pášní neřesti. Červíčko, otázky, zahřívačky, zelený prošky. Tak a dost. První povídání nakonec jsem si natočil na přední kameru, druhý povídání jsem si natočil na zpomalený záběr. Tak zase zítra. Čau.